Dámy a pánové, vítejte na Miss Akademia 2013. Vaši hostitelé pro dnešní večer budou Bořek Joura a Martin Dědoch. Loves a winter to fall. Feels like I'm lost in a nomad. I know it's losing to win. Can't get away from a moment. Seems like it's time to begin. Myself right on this tree. I'm the underdog. Live my life on a lollipop. Keep myself right on this tree. Keep myself right on this tree. I don't matter. I want to what you say. You've got the money and the power. I won't go your way. I can't see from that people. They don't matter at all. I'll be waiting in the shadows till the day that you fall. It feels like I'm lost in a nomad. I know it's losing to win. Can't get away from the moment. Seems like it's time to begin. Dámy a pánové, milí hosté, i vy u internetové televize Vojo. Rád bych vás dnes všechny přivítal zde v budově Zlínského divadla, abychom byli svědky zvolení Miss Akademia 2013, ve kterém se utká 10 nejkrásnějších dívek z celé České republiky, z jejich vysokých škol, a poměří svou krásu v různých disciplínách.
tomu se dostaneme později. Já totiž nejsem schopen promluvat zde k vám sám, ale potřeboval bych svého dlouholetého partnera, parťáka, kamaráda, moderátora Martina Dědocha. Martina Dědocha! Nazdar, Marťo! Čus! Marťo, pozdrav publikum! Tak, výborně. Martin by vám chtěl něco říct. Hele, nedělej to těžší, než to je. Martin by vám chtěl něco říct. Dobře. Dnešní večer se bude udělovat i cena Miss Sympatie, o které rozhodnete vy u internetové televize Vojo. Za pomocí SMS. SMS ve tvaru MA, mezera číslo od 1 do 10, pošlete na číslo 900 0606. SMSek můžete poslat, kolik chcete. A tuto službu zajišťuje technicky společnost Erika AS a cena jedné SMS je 6 korun. Výborně. Marta dostane svoji odměnu. A tak. Prosím pěkně, děkuji. Tak, děkuji. Tak. Tak. Tou odměnou je cigareta. Martin je vášnivý kuřák a když se tady ve Zlínském divadle, kterému se přezdívá Atomový kryt, dozvěděli, že se bude kouřit na jevišti, vyhradili mu proto zvláštní prostor. Dámy a pánové, nyní mi dovolte, abych představil sponzory dnešního večera. Ale ještě před nimi. Představím koho, Martine? Porotce. Přesně tak, protože bez těch by to dnes večer nešlo. Takže jako první porotce je pan Zdeněk Štěrba. Zastupuje společnost Gaston. Dobrý den. Dalším porotcem je pan Roman Cibulka. Ze společnosti Freeboard Europe. Pan Pavel Velev. Pavel Velev je z nadace Tomáše Bati. Pan David Karola. Šéfredaktor Zlínského deníku. Pan Michal Cepek. Generální ředitel společnosti Sporthouse CZ Corporation a provozovatel svahu Zlín. Pan Martin Štrupl. Ředitel společnosti Hamé. Pan Michal Kratochvíl. Marketingový ředitel společnosti Vojo. Tomáš Kuběna. Tomáš Kuběna je ze společnosti Baťa. Porotce Jiří Pernický. Za společnost Avonet. Pan Petr Kubíček. Projektový manažer Student Media. No a ještě pan Radek Mašík. Z modelingové agentury Máša Agency. Celou tuto sestavu mužů nám uzavírá jediná žena, a tou je Veronika Kožíšková. Dámy a pánové, slečna Kožíšková je dosud úřadující Miss Akademia z loňského roku. Prosím, potlesk. Ještě nám chybí předseda poroty. A tím nebude nikdo jiný, než herec, bavič a moderátor v jedné osobě, pan Josef Alois Náhlovský. Dobrý večer. Pane Náhlovský, tady si vemte hentku, protože já na vás mám otázku. Řekli vám to v režii? Neřekli mi nic, ale já jsem se chtěl zeptat, už můžu na raut? Ne, ten právě. Ano. Pane Náhlovský, při této příležitosti bychom vám rádi připomněli, že sebou nesmíte brát děti, které nosí baťušky. To, co bylo na minule. Na raut, to se nesmí opakovat. Ale my na vás máme jinou prosbu. Mohl byste prosím cvičně vyhlásit fiktivní vítězku Miss Akademia 2013, kterou může být třeba já, Martin Dědoch. To
tady. Tak si představte, Martina že... Martina Děrochová. Martina Děrochová právě vyhrála. Pane bože. Lepší bylo, kdybyste ho přivezli ve vaně. Takže přátelé, Miss Akademie roku 2013 zde ve Zlíně se stává... Martina Děrochová. Martina Děrochová. Já jsem tak překvapená. Tak, děkujeme. Hezčí to nemohlo být. Nemohlo. Doufáme, že to bude ještě krásnější. Tamhle je vaše místo, prosím. Já vám podám pomocnou ruku, tak říkajíc. Já jsem se rokových koncertů zvyklý skočit mezi lidi. Tak, porotu máme za sebou. A teď je na čase představit partnery Miss Akademia 2013. Že je to ano. Tak, Bořku? Ano, ano, ano. Ale... ještě nám tu někdo chybí. No, je to... Pochopové! Pana ministra! Dobře, ano. Tak, správně. My bychom totiž jako první chtěli poděkovat Fakultě multimediálních komunikací Univerzity Tomáše Bati ve Zlíně, respektive jejímu zřizovateli firmě Ministerstvo školství, jmenovitě jejímu řediteli Petru Fialovi. Děkujeme! Tak. A pak, že podnikatelé nepodporují kulturní akce. Ještě bychom na tomto místě chtěli poděkovat docentce paní Janě Janíkové z Univerzity Tomáše Bati. Ano. Takže děkujeme. No a náš hlavní díl patří firmě Zaremba Stav SRO. Mezi další hlavní partnery se řadí iTouch, FashionTravel.cz, KulinariaTravel.cz, firma Baťa, tiskárna Kodiak, společnost Hamé, společnost Freeboard Europe, výrobce šperků Veneo, hotel Baltači, a společnost Brother. A dále bychom chtěli poděkovat našim mediálním partnerům, a to jsou Vojo.cz, Studenta.cz, Zlínský deník, Neon TV, Rádio Kiss Publikum a Zlínský kraj. Všem sponzorům děkujeme. Naschle. Naschledanou, pane Fiala. Tak. Nezbytnosti jsou za námi. Nezbývá, než abychom šli. Opatrně. Představit ty, o které dnes večer půjde. A totiž finalistky soutěže Miss Akademia 2013. Tady jsou. Finalistky v této promenádě přicházejí oblečené tak, jak byste je mohli potkat na přednáškách. A zde už přichází číslo 1. Kateřina Millerová, která studuje Mendelovu univerzitu, její provozně ekonomickou fakultu. Kateřina Millerová číslo 1. Pokud je vám tato dívka sympatická, můžete hlasovat prostřednictvím SMS ve tvaru MA, mezera a číslo 1. Dámy a pánové, Kateřina Millerová. Finalistka číslo 1. Tereza Lengová je finalistkou číslo 2 a svou krásou reprezentuje bankovní institut. Samozřejmě pro ní můžete hlasovat v soutěži Miss Sympatie, a to SMS-kou ve tvaru MA, mezera 2, na číslo 900 06 06. Toto číslo je pro všechny finalistky stejné. Tereza Lengová.
Mezi umělecky naaranžovaným kovošrotem nyní přichází číslo 3 a tou je Tereza Zemenová, která studuje Vysokou školu ekonomickou, Fakultu mezinárodních vztahů. Pro Terezu Zemenovou můžete hlasovat MA mezera číslo 3. Tereza Zemenová. Myslím, že jste už přesunuli svou pozornost k dívce číslo 4, která se jmenuje Jitka Volná a je z Jihočeské univerzity ze Zemědělské fakulty. Hlasovat pro ní můžete SMS-kou ve tvaru MA mezera číslo 4. Jak vidíme, tak Masarykova univerzita v Brně připravuje do budoucnosti mnoho sličných krásek a jednou z nich je i Martina Hlavničková. Číslo 5. Do Miss Sympatie pro ní můžete hlasovat MA mezera číslo 5 na číslo 900 0606. Martina Hlavničková. Po čísle 5 podle Akademie věd České republiky a jejich nejnovějších studií následuje číslo 6, které reprezentuje Markéta Horová z Univerzity Palackého v Olomouci a její právnické fakulty. Hlasování je pro ní MA mezera číslo 6 na 900 06 06. Markéta Horová. Jaká bude síla šťastného čísla 7, to pozná Narantuja Dashbajar, která studuje Filozofickou fakultu Univerzity Karlovy. Univerzita Karlova je v Praze. Tam mají metro. Mají tam metro, ano. Hlasovat pro ní můžete SMS-kou ve tvaru MA mezera 7. Nelze představit Moniku Šarajovou originálněji než tak, jak se prezentuje ona. Je z lékařské fakulty Univerzity Palackého v Olomouci. Pro tuto sympatickou dívku můžete hlasovat SMS-kou ve tvaru MA mezera 8. Monika Šarajová. Aby jsme se Božku stále neopakovali, myslím, že jsme ještě nepoužili angličtinu. Takže, ladies and gentlemen, number 9, Martina Palacká, from Zlín. Martina studuje Fakultu humanitních studií. Hlasovat pro ní můžete SMS-kou ve tvaru MA mezera 9. Martina Palacká. A desítku překrásných slečen uzavírá Hana Hegarová z VŠE v Praze z oboru statistika a informatika. V
soutěži Miss Sympatie jí patří SMS-ka ve tvaru MA mezera 10 na číslo 900 06 06. Tak, dámy a pánové, známe všech 10 finalistek, známe je tak, jak by šli na přednášku. Na té přednášce bych si přál být, jako přednášející. A nyní poznáme i jejich druhou tvář, totiž tak, jak by šli na, dejme tomu, slavnostní večer, jakým je třeba tento. Finalistky se nám představí v šatech ze svatebního salonu paní Dany Svozílkové a na nohou budou mít obuv jak jinak než od firmy Baťa. K této promenádě nám zahrají Funny Faces. Prosím, přivítejte potleskem znovu 10 finalistek Miss Akademia 2013. Thank you.
tell you so. For the last time you will kiss my lips, now shut up and let me go. Your jeans were once so clean, I bet you changed your wardrobe since we met. Now all so easily you offer me, gone is love. Do you will offer me, holding me, I'm not containable. This turns up, it's not sustainable. I am freaking out, I'm thinking it. Shut up, let me go. Well, I can show. For the last time you will kiss my lips, now shut up and let me go. For fear of living in the grot, I changed this one when we first met. Now oh so easily you offer me, gone is love. So you will offer me, holding me, I'm not a bore, but I was something unignorable. I am freaking, I'm thinking it, I am freaking, I'm thinking it, I am freaking, I'm thinking it. Shut up and let me go. Time you will kiss my lips, now shut up and let me go. Your jeans were once so clean, I bet you changed your wardrobe since we met. Now oh so easily you offer me, gone is love. So you will offer me, holding me, I'm not a bore, but I was something unignorable. I am thinking, I'm thinking as I am thinking, I'm thinking as I am thinking, I'm thinking as shut up and let me go. So, for the last time you will kiss my lips, now shut up and let me go. Hey! Dámy a pánové, trošku mi vyschlo v puse. Pochopové, výborně. Protože vzhledem k tomu, že jsme v Evropském společenství, nesmíme odporovat vyhlášce o, cituji, o genderově rovném přístupu ke kariéře a příležitostem. A proto bychom vám rádi oznámili, že letos jsme museli vyhlásit i soutěž Mistr Akademia. Nebyl to tento svalnatý borec, který zde právě proběhnul, ale bude to někdo jiný. Tímto považujeme genderové kvóty za splněné. Pro více informací zajděte na web na stránky www.zenyaveda.cz. Tak. Rádi bychom zdůraznili, že volbu Mistr Akademia podle evropských směrnic nepodporuje bývalý prezident Václav Klaus a už vůbec žádným způsobem nepřispěla Slovenská republika. My jsme si strašně dlouho lámali hlavu, jak vybrat toho nejchytřejšího studenta České republiky, ale pak jsme přišli na ten nejspravedlivější způsob. A tím je promenáda ve slipech. Takže dámy a pánové, prosím obrovským potleskem přivítejte tři nejchytřejší studenty České republiky a jednoho studenta tělocviku.
school. They just wanna have fun. And you, damage is done. Dámy a pánové, první finalista, Alexandr Břitký, studuje historii na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy. Jeho IQ je 162. Druhý finalista je Dušan Pořízek. Studuje FTK na Univerzitě Palackého v Olomouci. Obor rekreologie, mezi jeho zájmy patří sprint, box, lehká i těžká atletika, pokud se nepletu. Sbírání slonů. Ano, a jeho IQ je 90 kg na bench press. Třetí finalista je Jindřich Pokorný, který studuje matematicko-fyzikální fakultu Univerzity Karlovy. Jeho IQ je nespočítatelné. A čtvrtým finalistou je Horimír Správný, který studuje veterinářství na Jihočeské univerzitě. Mohlo by vás zajímat, že jeho práce o kentaurech se dostala do Národní knihovny. Tak jak říká jedno pravidlo staré, gladiátorské... Do první krve. Druhé místo nikoho nezajímá a proto budeme vyhlašovat rovnou číslo první. Ano, navíc vy tady v sále jste platící. Žáno. A přišli jste na ženy, ne na studenty. Takže... Tak, čistě a jednoduše a s vaší ovací, mistr Akademia pro rok 2013 je Jindřich Pokorný! Student matfyzu Filozofické fakulty Univerzity Karlovy. Jindřich dostává ceny od společnosti Apple, luxusní iPhone poslední generace, poukaz na nákup, oblečení v prestižním módním obchodě a smažený sýr s hranolkami od Menzy Univerzity Tomáše Bati. Děkujeme Menze, děkujeme Apple. Jak můžete vidět, korunka je podle nejnovějších trendů vyrobena z recyklovaného materiálu, protože jsme zelení. Jindřichu, řekni nám, jaké máš pocity. Já bych na to chtěl strašně moc. Shut up and let me go. Tak, to bysme měli. No, tak to by bylo... co se týče mistr Akademia. Teď už nás konečně čekají zase dívky, ale je čas na trošku SMS-kové poezie. Dobře. Dnešní večer můžete volit i Miss Sympatie. A to tím, že pošlete SMS ve tvaru MA, mezera, číslo od 1 do 9, do 10 chci říct, protože finalistek je 10, takže číslo od 1 do 10, na číslo 900 0606. SMSek můžete poslat, kolik chcete. Technicky tuto soutěž zajišťuje společnost Erika AS a cena jedné SMS je 6 korun. Výborně, tady máš hranolku, Marťo. Děkuji. Dámy a pánové, je mi obrovským potěšením. Vyhlásit naši další událost, a totiž královskou disciplínu. To nebude nic jiného než promenáda ve spodním prádle. Tak. It is how something.
Thank you.
Dámy a přátelé, pánové a máni, příchozí, já mám pocit, že že se něco změnilo. Ano, ta, no, že já si myslím, že dnes to že už dosáhlo soft eretického vrcholu a ten asi nebude překonán až do rautu, si myslím. Pane Náhlovský. Tedy, to je... Takže... Ne, ještě ne, No, věci se tady nez... Vy jste přišel pozdě. Věci se nezměnily jenom pro nás, ale i pro vás, protože my jsme si pro vás připravili temporytmické bušení srdce. Asi jako když jste měli ten pocit toho svrbění hřbetu levé ruky před prvním polibkem. Mně jest takže smutno. I to chyba jest povod, aby se znovu spotkač. To nejest žart. Čuje, že tiž bende. Důkanoc! Thank you.
co viděli jsme to letní troboží. Má lásku jediná. Když v pěšině zatáčky na kamenitém loži ležela bídná mršina. A nohy zvedajíc jak prostopášná žena a plna žáru potíc jet. Strkala nestoudně, nedbale, rozvalena. Své pařící se břicho vpřed. Z hůr slunce pařilo tak, jak by je chtělo celou v tu chvíli upéct hned a vrátit přírodě, co spojila v tělo, ve stonásobném množství zpět. Bát tak se budete žel jednou jevit světu. I vy, má kněžno něžných vat. Až s Bohem smířena pod rovem tučných květů, se budete v prach rozpadat. Torcete však těm červům, kteří hluší kusadli vás budou líbat, že krásu a podstatu svých lásek nosím v duši, i když se už dávno rozpadli. Můžu si tu angličtinu zkusit já? Ano, samozřejmě. Ladies and gentlemen, please, welcome, jak je vítat? Welcome. Welcome. Yeah. Please, welcome us. Hello. Yeah. Here we are. Oh yeah. Okay. Takže, poslední disciplína před finálovým vyhlášením soutěže Miss Academia 2013 bude jak jinak než vědomostní kvíz. Ano, na ten se velmi těšíme. Poprosíme pochopy, aby tady nachystali právě židle pro naše finalistky. Ano, protože vy sedíte a my jim chceme dopřát rovná pravidla. To je něco o genderových kvótách žen nebo něco takového. Ano. Takže považujeme toto za porotcovský stůl. Ano. A což takhle si ne, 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 to bych nedělal. To bych nedělal. Dobře, dobře. Já vás ještě musím upozornit, že dívky budou oblečeny v županech, aby jste se opravdu soustředili jen na jejich odpovědi. Ano? Tak. A já vás musím upozornit na ještě poslední a podstatnou věc, totiž, že v tuto chvíli jsme skončili SMS-kové hlasování. To znamená, že každé další SMS zprávy, které budou odeslány, už budou úplně marny. Úplně marny, ano. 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 Tak já poprosím naše finalistky, aby za námi přišly. Ano, každá finalistka dostane dvě otázky a ještě. Děkuju. Každá finalistka dostane dvě otázky a vy je budete klasifikovat jako vtipné, špatné nebo správné. Prosím, přivítejte je. Tak počkáme, až se nám první pětice dívek usadí. Vidíte, župany fungují. Tak. No, ptej se. Ano, tak já jako první bych se zeptal dívky číslo 1 a na otázku, jak reagují investoři v jednotlivých fázích hospodářského cyklu? Dobrý večer, dámy a pánové, milá poroto. Tato otázka se dá nejlépe zodpovědět na grafu. Bohužel tuto příležitost zde nemám, takže bych vás poprosila, abyste tak si představili graf podobný sinusoidě. V případě, kdy je ekonomika ve svém poklesu, což znamená, že investoři snižují své výdaje, tak se méně poptávají akcie a více se poptávají dluhopisy. V případě, že je ekonomika jde nahoru. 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 Tak v tomto případě se zvyšují investiční výdaje i spotřebitelské výdaje, což znamená, že se prodávají dluhopisy a nakupují se prozatím levnější akcie. Ano, ano, já to vím samozřejmě, tuto odpověď na tuto otázku a řekla jí naprosto přesně. Poprosíme, aby předala mikrofon dál. Ano, slečně číslo 2, Tereze Lengové. A té bych se zeptal, co je zkrátka FCF, neboli Free Cash Flow. Dobrý večer. Tak já bych řekla, že tahle otázka není přímo z mého oboru, ale Free Cash Flow budou nejspíš volné hotovostní prostředky. Já jsem naprosto, ano, je to naprosto správně. Naprosto správně.
Já se slečny Terezy s číslem 3 zeptám. Pokud se člověk vyvinul z opice, proč pořád máme opice? To je velice zajímavá otázka, protože jsme se vyvinuli z jiné větve opice. Ano, to je velmi pěkná odpověď. S tím můžeme souhlasit. Ano, velmi pěkná odpověď. Poprosíme, aby posunula mikrofon dál, slečně číslo 4, Jitce. Ano, a proto bych se, když je číslo 4, jí zeptal, proč se perou ručníky, copak nejsme dost čistí, když je používáme, když jsme jako po sprše, you know. Chápu, jak to myslí. Počkáme si na odpověď. Všem přeji krásný večer. No, jak kdo? Je po sprše čistý. Já teda i po té sprše možná ten ručník, když použijete, tak je jednou za čas třeba ho vyprat. Takže možná z toho důvodu, aby byl zase krásně vonavý, abyste ten pocit dovršili, ten krásný pocit po té teplé sprše, aby se dovršili tím krásným, vonavým, měkoučkým ručníkem. Děkujeme. Nádhera. Děkujeme. Nádhera. Tak a já se finalistky číslo 5 zeptám, jak se německy řekne, doufám, že si porota uvědomuje, že jsem hezčí než ostatní. Tak dobrý večer, já vás všichni zdravím. Já vás poprosím, abyste mi to rozkouskovali, než to řekl. Dobře, dobře, já to nafázuji. Doufám, že si porota uvědomuje, že jsem hezčí než ostatní. Ne, to byl vtip. Doufám. Ich hoffe. Že si porota uvědomuje. Das Schiedsgericht wird sich bewusst. Že jsem hezčí než ostatní. Dass ich schöner als die anderen bin. Tak, já poprosím, aby kandidátky přesunuli mikrofon takhle jako štafetku, anebo to ano, udělá tady Bořek. No, pokračujte. Tak, krásně. Tak. A vrátíme se k dívce číslo 1, na kterou, Bořku, zeptej se. Tak já bych se zeptal, proč má slovo jednoslabičné 5 slabik. To je velice zvláštní otázka. Co myslíte vy? Já si myslím, že je to podle pravidel českého pravopisu. Ano, správná otázka. Ano, tak hlasujte pro mě. Hlasujte tady pro Bořka. Tak, teď já. Dvej se. Dobře. Proč jsou gumové kachničky do koupele žluté, když většina normálních kachen je bílá? To je záludná otázka. Protože kachničky slouží většinou pro děti a děti mají rádi barvy, třeba. Wow, super překvapen. Tak, můžete nám říct, slečno, co je to SWOT analýza? Tak SWOT analýza je vlastně metoda, kterou se určí slabé a silné stránky podniku a podle toho také příležitosti a hrozby. Já bych se slečny Jitky zeptal, co je to paludárium? Palo nebo palu? Palu. Palu, ano, tentokrát už správně. Předtím to bylo špatně. To je pro ty, kteří třeba například mají malý byt a chtěli by zkombinovat dva v jednom. To znamená takové akvárium v teráriu nebo terárium v akváriu. Máte vlastně, představte si, terárium, které je do jedné čtvrtiny zaplněno vodou. Dole můžete chovat rybičky, jako například paví očka nebo ancistrusy a nahoře vám můžou vesele poskakovat žabky na kořenech, které tam máte aplikovány, nebo nějaké kamenné vyvýšeniny a podobně. Dají se tam chovat i další plazy, takže říkám dva v jednom. Výborně. Výborně. Děkujeme. No, a pro vás už jen taková doplňující spíš. Víte, co jsou upíři, že ano? To není otázka, to já se jenom tak ujišťuju. A upíři se živí tím, že sají krev. A otázka zní, když je upír nesmrtelný, může se nakazit AIDS? Myslím si, že ne. Ne. Co myslíte vy? Já bych řekla, že ne, když jsou nesmrtelní. Asi ne, ale mě spíš vždycky zajímalo, jak se upír může holit, když se nevidí v zrcadle. Nevím. Já si myslím, že upíři se ani neholí. Přesně. Asi to tak jsou bude. Jsou tak dokonalí, oni to nepotřebují. Tak my vám děkujeme, slečny. Poprosím o mikrofon. To bylo prvních 5 finalistek a jejich quiz.
Otázky byly velice záludné, to asi můžete posoudit sami. A my teď už poprosíme další pětici. Ano, dívky už se nám štosují. Připravují a přicházejí. My tady na ně máme další záludné otázky. Jedna je vždy z jejich oboru a ta druhá, jak jste možná sami poznali, je naše. Tak. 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 Já předám žezlo. Ano, Athéninu atribut, dalo by se říct v tuto chvíli. Tak. Tak. Ptej se. Já? Ty. Dobře. Tak já bych se zeptal, může být bezdomovec odsouzen k domácímu vězení? Tak já bych nejprve chtěla popřát krásný večer všem. A pane moderátore, já vám odpovím tak, jak odpovídá většina našich profesorů nám na přednáškách. Ano. Kolego, tato otázka je naprosto irrelevantní. Dobře. Nevím, jak se na takovou odpověď reaguje, takže asi pošleme mikrofon dál. A já bych se zeptal, slečný číslo 7, v jakém roce vyhlásilo vnitřní a vnější Mongolsko nezávislost na Číně? Také bych vám chtěla popřát krásný večer, abyste si to užili a mohla bych teďko hrát blbou, ale protože jsme se to ještě neučili, my probíráme od historie až po novodobou historii, takže, nebo, ale já to vím, já vám to řeknu. No tak pojďte do nás, my jsme zvědaví. Bylo to v roce 1911 a vnitřní Mongolsko je do dneška součástí Číny. Aha. Takže děkujeme za správnou odpověď. Ano. Děkujeme. Teď se zeptám slečny Moniky, kdo a v jakém roce objevil penicilin? Krásný večer. Tak bylo to v roce 1928 a objevil svou nepozorností a nepořádností Alexander Fleming, ale k tomu, aby se mohl používat penicilin, tak musel být ještě izolován a to se stalo asi až o 12 let později. A Nobelovu cenu s ním dostali ještě dva angličtí vědci, což je taková zajímavost. V roce 1945. Děkujeme. Můžete mi říct, slečno, s číslem 9, který tým vyhrál pohár Českomoravského fotbalového svazu v roce 2005? Takže krásný dobrý večer. Nejsem faninka fotbalu a bohužel se o tohle nezajímám, takže absolutně netuším. Vy to víte? Já to vím, byl to Baník Ostrava. Wow. Ona, to byla záludná otázka. Tak se zeptáme, kdo vyhrál extraligu v hokeji. Dneska? No, tak dneska. Ví to někdo z diváků? Zlín 3-2. Gratulujeme. Tedy. Tak a je to tady. Dobře, já se zeptám slečný číslo 9, anebo... Ne, už ta už byla. Jo, slečný číslo 10. Ty ta desítka, čeče. No. Co je populační pyramida? Takže krásný večer. Populační pyramida to je, no, na demografii tomu říkáme strom života a je to grafické znázornění, dá se říct, té dané společnosti, ve které vidíte jednotlivé věkové kategorie v zastoupení a taky počty mužů a žen. A mimo jiné tam můžete například vyčíst, že ženy se dožívají vyššího věku než muži. Je otázkou, co to způsobuje, možná, že ty muže trochu trápíme. Já doufám, že dnes večer vás trápit nebudeme teda s holkama. Tak jo, já si to přeju taky. Tak poprosíme zase mikrofon jako štafetu 9876. Já mám trošku strach se slečný s číslem 6 ptát, protože jestli má univerzální odpověď na jakoukoliv otázku... S tím slovíčkem irrelevantní, to nám to trošku stěžuje celý. Takže já se zeptám skoro z oboru, co znamená latinsky contra bonos mores. Tak tímto, jak už jste řekl, latinským výrazem označujeme jednání, které odporuje dobrým mravům.
A abych vám to ještě lépe přiblížila, tak je to vlastně chování, které je proti obvyklým zvyklostem, které jsou ve společnosti nějakým způsobem dodržovány a platí. A jako příklad může posloužit například obnažování na veřejnosti. Tak já bych se zeptal finalistky číslo 7. Třeba... A, tady, krásná. Proč kačer Donald má ručník okolo pasu, když vyleze ze sprchy, ale nikdy předtím neměl kalhoty? Třeba zrovna v tuhle chvíli si měl co ukrýt. Co vy víte? Jakože byl mimo to políčko. On vždycky chodí jenom takhle, od pasu nahoru, v těch framech komiksových. Tak děkujeme, no. To. Stojí za úvahu to. Ano, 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 stojí to za úvahu. No, já bych se zeptal třeba... Podívejte, slečno. Když Američané na svatbě hážou rýži, hážou Číňani hamburgery? Já myslím, že nehážou. To, tam by bylo totiž riziko toho, že by někoho mohli skolit. Do toho jsou tak malinci. Ano, ano. Tak poprosím štafetu k dívce číslo 9. A já bych se zeptal, co je SIDS? Tahle zkratka v češtině znamená syndrom náhlého úmrtí kojence. Je to do jednoho roku a příčina vůbec není známá. V České republice se tato statistika pohybuje 20 kojenců za rok. Je to velice nepříjemné, bohužel není žádná prevence, ale to je život. Nebo spíš smrt, že? Děkujeme. Slečno, když bych vám řekl, že jsem chronický lhář, budete mi věřit? Jste se připravili na nás? Vám určitě. Huzdovina! To je ten šarm, který má. Možná jsem si měl také sleknout košili a být jenom chvílku. Slečny, my vám moc krát děkujeme, já vám povolím od tohoto outěžku. Outěžku? A prosím, můžeme uzavřít kvíz. Z všech finalistek jsme se zeptali na dvě otázky. Myslím, že slečny odpovídaly velmi zajímavě, některé odpovědi nás dokonce nachytaly, ale Bořku, já myslím, že dnes, teď v tuto chvíli, už můžeme přejít vlastně k tomu hlavnímu, co nás dnes čeká. Ty myslíš závěrečnou promenádu? Ano. Vyhlášení výsledků a poslední dvě písně od kapely Funny Faces. Dámy a pánové, připravte se na vrchol večera. Try to break you.
I'm losing my friends and terms. Lucifer sealing my odds and ends. Chance by chance, I'm losing my friends and terms. Lucifer sealing my odds and ends. Chance by chance, I'm losing my friends and terms. Lucifer sealing my odds and ends. Chance by chance, I'm losing my friends and terms. I'm losing my friends in town. Dámy a přátelé, kapela Funny Faces. Přátelé a dámy, dovolte mi ještě jednou ze srdce poděkovat všem studentům Univerzity Tomáše Bati ve Zlíně, kteří se připravovali velice pilně a dlouho na to, aby celý tento projekt mohl fungovat, a to bez nároku na honorář. Takže děkujeme. Naše další díky patří generálnímu partnerovi firmě Zarembastav SRO. Hlavními partnery jsou tiskárna Kodiak, hotel Baltači, Zlínský kraj, dále firma Baťa, firma Hamé, iTouch Apple, Svah Zlín, Freeboard Europe, Fashion Travel.cz, Kulinária Travel.cz, výrobce šperků Veneo a společnost Brother. Já bych chtěl ještě poděkovat mediálním partnerům, a těmi jsou internetový portál vojo.cz a Studenta Media, a pak dalším mediálním partnerům, a těmi jsou Neon TV,
S jejímž přispěním můžeme tento večer realizovat Rádio KISS Publikum a Zlínský deník. Děkujeme. Za účesti finalistek vděčíme kadeřnickému studiu Young View. O garderobu se celou dobu starala firma paní Dany Svozílkové. A to pozor, nejen o garderobu dám, ale i o tu naší. Během celé soutěže se o make-up finalistek starala společnost Mary Kay. Tak a teď už můžeme přistoupit k poslední, úplně poslední promenádě dnešního večera. Já se ti omlouvám. Já se omlouvám i té hudbě, protože ta je zbytečně teskná. A já musím ještě před touto promenádou vyhlásit charitativní akci Luhačovická korunka. Rád bych pozval slečnu Veroniku Juráškovou za Miss Akademia, pana Tomáše Melcera z hokejového klubu PSG Zlín a za Luhačovickou korunku slečnu Veroniku Záhorskou. Vidíme, že nám všichni jmenovaní už pomalu jdou na pódium. No, to jsi asi spletl, protože nikdo z těch hlavních, kteří by měli předat charitativní cenu, tu není. Dámy a pánové, bohužel vás musím zklamat, teď nikdo nepřijede v kleci, ale normálně po všech dvou nohách přikráčí... Nikdo. Já se omlouvám samozřejmě za tento technický problém. Technický problém v tom, že se asi někomu zlomil podpatek. A my tedy můžeme teď přejít k poslední promenádě dnešního večera. Konečně je to tak? Ano, já se omlouvám, ale tato paní doprovodí Tomáše zpětlu z pódia. Na pódium se tudíž dostávají opět naše finalistky. Odění do šatů studentů módního designu na FMK UTB pod vedením paní Štranekové. S číslem 1 jde Kateřina Millerová, kterou odívala Tereza Cočevová. Jedna Kateřina Millerová. Dívku s číslem 2 Terezu Lengovou odívala Nikola Susová. S číslem 2 Nikola Tereza Lengová, kterou odívala Nikola Susová. Tak. A už nám přichází po červeném koberci dívka s číslem 3 Tereza Zemenová. Šaty vytvořil Adam Ptáček. Tereza Zemenová.
dneska s číslem 4 Jitka Volná. Její šaty navrhla Hana Prchalová. Dívka s číslem 4 Jitka Volná. Číslo 5 Martina Hlavničková a šaty z niti Kamily Kmetíkové. Martina Hlavničková. Jako šestá v pořadí po červeném koberci přichází Markéta Horová. Její šaty šila Katarina Chválová. Markéta Horová. A již přichází dívka číslo 7, Narantuja Dažbajar, která na sobě má model od Agáty Molčanové. Nara Dažbajar. Dívka číslo 8, Monika Šarajová a šaty z jehly Barbory Sousedíkové. S číslem 8 Monika Šarajová. Dívka s číslem 9 Martina Palacká a šaty od Renaty Dračkové. Předposlední finalistka Martina Palacká. A desítku uzavírá slečna s číslem 10 Hana Hegarová. Jejíž šaty šila Jana Olehlová. To bylo všech 10 finalistek, které tady prošly v roubách od studentů módního designu Fakulty mediálních komunikací Univerzity Tomáše Bati pod vedením paní Štranekové. Tak. Mhm.
Takže já děkuji za tuto cigaretu, protože bez ní bych se asi neuklidnil. A můžeme tedy přejít, jo, ano, hned. Tak mi to pošli. Můžeme tedy přejít k vyhlašování. Ano, myslíš k vyhlašování dnešní první Miss ceny. Miss ceny, ano, protože jak je zvykem, nedává se pouze jedna cena, je jich víc, a tou první, Bořku? Tou první je Miss Akademia Online. V uplynulých 2 měsících jste měli možnost na internetové stránce www.missakademia.cz hlasovat jen podle fotografií a určitě i videí o tom, která z finalistek je vám nejsympatičtější. Hlasování bylo skončeno a vítězku přichází vyhlásit Petr Kubíček ze Studenta Media. Prosím. Dobrý večer. Děkuju, dobrý večer. Dobrý večer. Tak, já teda poprosím, jestli mi to podržíte zase ten mikrofon. Děkuju. Určitě, určitě. Bořek no, je tak profesionální. Držím. Já už teda jsem nahlídl do té obálky a tuším, komu udělám radost, ale říkali, že mám nechat chvilku bušit srdce. Které zrovna dobušilo, takže jsem jako první to nějak nevystihl, ale udělám radost stejně jako z nižšího kejste, tak udělám radost domácím fanouškům, protože Miss Online se stává dívka číslo 9, Martina Palacká. My gratulujeme první vítězce v kategorii Miss Online, kterou je Martina Palacká, domácí Martina Palacká. Vítězka získává barmanskou sadu Teskoma a dárkový balíček kosmetiky od Mary Kay. Prosím ještě jednou velký potlesk! Děkujeme. Tak, nyní přistoupíme k vyhlášení Miss Akademia Sympatie. Se dělou nějaký neplechy. Ještě ne? Ještě ne. Ale vy jste se nám proflák už teda. Takže, dobře. Miss Akademia Sympatie, kterou jste volili a kterou volili i naši diváci doma u internetové televize, prostřednictvím SMS zpráv, a Miss Sympatii přichází vyhlásit a dekorovat porotce Michal Cepek, generální ředitel Sporthaus.cz a Svahu Zlín, společně s Eliškou Joskovou, marketingovou ředitelkou hotelu Baltáči. Prosím, potlesk. Prosím. Přeji vám dobrý večer. Dobrý večer. Pěkný večer. Napětí. Tak. Dámy a pánové, Miss Sympatie pro rok 2013 je dívka číslo 1, Kateřina Millerová. Bravo. Dívka získává poukaz na wellness víkend ve Špindlerově mlýně, barmanskou sadu od společnosti Teskoma a dárkový balíček od Mary Kay. Takže ještě jednou gratulujeme výherkyni Miss Sympatie, kterou jste si zvolili vy u vašich monitorů. Kateřina Millerová! Děkujeme. Děkujeme. Mějte se pěkně. Tak. Ten pán nesmí na raut. Tak, dámy a pánové, dramaturgie je mocnější slova a proto si nalistuju příslušnou stranu a tentokrát skutečně
vyhlásím charitativní akci, kterou je Luhačovická korunka, a proto bych ještě jednou pozval na pódium Veroniku Jurášovou za Miss Akademia, Tomáše Melcera z hokejového klubu PSG Zlín a za Luhačovickou korunku Veroniku Záhorskou. Přichází také předseda poroty Josef Alois Náhlovský. Tady máte mikrofon, prosím, dobrý večer. Dobrý večer všem. Slečno, mohla byste nám osvětlit, v čem spočívá vlastně charitativní akce Luhačovická korunka? Takže tento projekt vznikl ve spolupráci tří organizací. Byla to Korunka Luhačovice, hokejisté PSG Zlín a finalistky Miss Akademia. Hokejisté a finalistky nafotili sérii 10 uměleckých fotografií, které jste mohli volit, které jsme mohli dražit, ne volit, na aukro.cz a následně peníze, které jsou vybrané, předáme tady chlapci Honzu Machovi. A já si myslím, že teď je ta pravá doba pod tleskem ohodnotit nejen Honzu a jeho sílu k životu, ale také ty, co dražili, co posílali peníze a teďkom vlastně jemu můžeme předat. Takže prosím, velký potlesk pro všechny. Krásný večer vám všem, tak pro velký úspěch jsme tady dneska podruhé. Už na pódiu s Honzou jsme prostě vyšli po schodech a šli jsme špatně. A já bych chtěla moc poděkovat hlavně hokejistům, s nimiž jsme se dali jako Korunka Luhačovice dohromady v loňském roce. A myslím si, že za ten rok jsme udělali obrovský kus práce, pomohli jsme spoustu rodinám ze Zlínského kraje finančně. Takže já doufám, že Tomáš tady před svědky slíbí, že budeme v tom pokračovat i do budoucna. A já bych jenom ve stručnosti o korunce, Korunka Luhačovice pomáhá už 10. rokem především rodinám ze Zlínského kraje, které se starají o postižené nebo nějak handicapované děti. Jsme patroni kojeneckého ústavu ve Valašském Meziříčí a dětského domova ve Vizovicích. A všechny tyto děti vlastně jsou i v kalendáři, který jsme v loňském roce nafotili s Lenkou Hatašovou a vlastně s hokejisty PSG Zlín. Myslím si, že jako dárek je budete dostávat po skončení dnešního večera. Takže já vám všem moc děkuju a přeju vám krásný zbytek večera. Já jsem Bořek. Ahoj, ahoj, tady si vem mikrofon. A nás by zajímalo, co s tou cenou vlastně budeš dělat. Já tu cenu věnuji na zaplacení počítače nového. Děkuji moc. Děkuji. Já poprosím, aby konečně předali cenu. Ano. No samozřejmě, berte si mikrofon, že zlo. My jsme zapomněli říct, že ta částka za ty fotky je 8,5 tisíce a k této částce Korunka Luhačovice přidá částku 11 500, takže dohromady 20 000 dostane Honzik, aby si přispěl na ten speciální počítač. Takže ještě jednou díky vám všem. Tak Honzík dostává částku určenou na speciální počítač a odchází. Takže ještě jednou děkujeme. Korunce Luhačovice. Dámy a pánové, nyní se dostáváme k pomyslným vrcholům dnešního večera. Je na čase vyhlásit druhou více Miss, Miss Akademia 2013. Druhou více Miss vyhlašuje a šerpu předává pan Martin Štrupl, ředitel společnosti Hamé.
Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Prosím. Dobrý večer ještě jednou. Takže já jsem přišel vyhlásit druhou vícemis, to je ta třetí v pořadí, což mě vždycky mate trochu na některých soutěžích, takže prosím. A mám to podržet? Ne, měla by přijít nějaká hudba. Teď to je ono, to je ono. Takže druhou vícemis se stává dívka číslo 8, Monika Šarajová. Květiny a korunku předává Jakub Krčmář, zástupce společnosti Veneo. Dále vítězka získává tiskárnu od společnosti Brother a autorizovaného servisu Teno Plus, kterou předává Vít Vyhnálek za společnost Brother a Martin Stodůlka za společnost Teno Plus. Dále dívka získává dárkový set od společnosti Tescoma. Toto jsou ty ceny na tu tiskárnu Brother a Teno Plus. Tak, dále dívka získává dárkový set od společnosti Tescoma, dárkový balíček od Mary Kay, dárkový poukaz v hodnotě 5000 korun českých od společnosti Baťa, dárkový poukaz od společnosti Vojo, vyhlídkový let nad Zlínem od společnosti Sporthouse, hodinky značky Akcent od společnosti Máša Agenci a panenku od společnosti Korunka Luhačovice. Dámy a pánové, druhá vícemis Monika Šarajová. Děkujeme. Děkujeme, poprosíme. Ne, stůjte. Určitě, tam tak krásně, tam jak jste. My čekáme na pána, který to odnese. A myslím, že teď můžeme přejít k tomu. Ty ceny jsou a hned nejsou, já nevím. Teď přejdeme k tomu druhému místu a to je první vícemis. Ano, aby v tom byl pořádek. Takže první vícemis vyhlašuje a šerpu předává Michal Kratochvíl, brand manager společnosti Vojo.cz. Večer, prosím. Hezký den přeji. Vám taky. Bude napínavý. Tak jo. Tak ještě ne. Je to dívka s číslem 1, Kateřina Millerová. Kateřina Millerová, květinu a korunku předá Jiří Pernický, zástupce společnosti Avonet. Tak, teď je to tady korunovace, první vícemis. Kateřiny Millerové. Dívka dále získává dárkový balíček od společnosti Tescoma, dárkový balíček od společnosti Mary Kay, poukaz od společnosti Baťa v hodnotě 7000, hodinky Akcent od společnosti Máša Agency, tiskárnu od společnosti Brother, let ze Zlína do Brna od společnosti Sporthouse, tam můžeš asi rovnou nakupovat, a panenku od společnosti Korunka Luhačovice. Takže ještě jednou gratulujeme! Kateřina Millerová! Miss Akademia 2013 vyhlašuje a šerpuje Josef Alois Náhlovský. Potlesk. Prosím, potlesk. Dobrý večer ještě jednou, po třetí. Chvilka napětí, přátelé. Mám trému před vám, kluci.
My před váma. Jste tak dobrý. Ne, to vy. Tak jako. Tak přátelé, Miss Akademie pro rok 2013 se stává slečna, dívka, krasavice číslo 9 Martina Palacká! Předává loňská vítězka Miss Akademia Veronika Kožíčková, která tímto předává svoje žezlo. Dál. Michal Cepek ze společnosti Sporthouse předal poukaz na vyhlídkový let nad slovenské Tatry. Další cenu předávala Eva Lenertová ze společnosti Fashion Travel a Kulinária Travel.cz a předává poukaz na Fashion Weekend v Miláně. Jan Kučeřík od společnosti iTouch Apple předává vítězce iPad mini, dále dívka získává tiskárnu od společnosti Brother, poukaz na originální šperky od společnosti Veneo v hodnotě 2,5 tisíce korun, dárkový poukaz od společnosti Baťa v hodnotě 10 tisíc korun, hodinky Accent a wellness pobyt ve Špindlerově mlýně od společnosti Masha Agency, poukaz od společnosti Vojo, dárkový balíček od společnosti Tescoma, dárkový balíček od společnosti Mary Kay a speciální panenku od společnosti Korunka Luhačovice. Miss Akademia 2013. Pomůžu. Ne, teďka já taky něco chci, takže ne, dobře, tak. Přátelé, já bych to ukončil slovy, je to doma. Ale je to hezké, ale dovolte mi, abych tady gratuloval obou klukům, kteří to uváděli. Strašně jste mě překvapili, bylo to vtipný, veselý, ne jako ty nudný mis, na který jsem se zúčastnil, trapný. Takže kucí, opravdu gratuluju, skvělý nápady, študáci chytrý, bezvadný, bezprostřední. Wow. Suprový. To jste řekl krásně, pane Náhlovský. A my vám moc děkujeme za pozornost. Děkujeme za pozornost divákům u internetové televize Vojo. Děkujeme finalistkám za... Děkujeme finalistkám, děkujeme celému realizačnímu týmu. Ještě jednou gratulujeme všem oceněným finalistkám. Děkujeme našim sponzorům, děkujeme studentům, děkujeme vám, děkujeme sobě, děkujeme finalistkám. Dámy a pánové, Martin Dědoch a Bořek Joura. A finalistky a vítězky Miss. A na round.